Vážené kamarádky, vážení kamarádi, dovolte mi, abych jménem osady Prašivka vás srdečně uvítal na našem 44. potlachu, který se v těchto krásných prostorách areálu snu uskutečňuje. Chtěl bych při té příležitosti poděkovat lidem, kteří se o to neobyčejně zasloužili. Musím jednak přivítat mezi náma hlavního šerifa Spojených osad a samozřejmě srdečně vítám našeho kamaráda a starostu a Láďa Tesařík je mezi námi. Děkuji ti. Dál bych se rád zmínil o tom, kdo se zasloužil o to, že tu dneska sedíme a že to je takový opravdu hezký. Doufám, že se vám to líbí. Myslím, že se dala dohromady parta takových lidí, kteří se rozhodli pokračovat v tradici osady Prašivka. Ale co by to bylo, kdyby nebyla parta obětavců, který to všechno připravují a zajišťují. Že to je parta bez státní příslušnosti, bych řekl. Že to je parta lufťáků, neboli chatařů. Že to je parta přivandrovalců, neboli lidí, kteří se rozhodli žít radši v Hrušicích než v Praze. A že to je samozřejmě i kluci z Hrušic, který nám s tím tady velice pomáhá. Já bych jim rád z tohoto místa poděkoval. Další věc, která nám teda samozřejmě uskutečnila toto tady pořádat, jsou naši, dá se již dneska už, předkové. Jsou to lidé, kteří tady začínali víc jak před 50 lety. Takže prosím vás pěkně, ještě vám všem přeji hezkou zábavu a chtěl bych vám na ukončenou říct, a je to tam napsané, Prašivka je věčná. Přistoupíme k slavnostnímu zapálení, které provede Miloš Milostný, který zapálí oheň. Malé strpení, vrchní hasič zatím zapaluje pochody. Tak už se to nese. Proč ale plátem
nás kázali vést, až špínou si přísnili šat. To ví snad jen dež a vítr kolem nás, ten vítr, co začal právě vás. Míle a míle se táhnou těch cest a dál po nich zástupy jdou. Kříže jsou bílé a lampičky dvě, jen mám je svítí tvou. Bůh ví, co růží, běž dál mohli klást, zbým hlíně těch prátnivejch blat. To ví snad jen dež a vítr kolem nás, jen vítr, co začal právě má. Dejte mi stéblo a já budu rád, i stéblo je záchranej pás. Dejte mi flétnu a já budu hrát a zpívat a ptát se vás. Pročže se zákon tak rád vidíš pryč, a proč, že se má člověk bát? To víš snad jen dež a vítr kolem nás, jen vítr, co začal právě bát. To víš snad jen dež a vítr kolem nás, ten vítr, co začal právě vás. Děkujeme.